Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte u dalšího videa na mém osobním kanále. A jelikož u jiných youtuberů mají velký úspěch vyprávěné příběhy, což už jsem tady taky vyzkoušel, tak proč bychom to nezkusili znovu? A dnešní příběh, který by možná stačilo napsat, ale také to bude větší legrace, bych nazval bramborový salát. Tak se do toho pustíme. Takže bramborový salát. Jedny Vánoce ještě za mámina života jsme od příbuzných dostali různý bramborový salát. Já ho dneska dostávám taky sám o Vánocích, ale tohle byly jedny Vánoce ještě s mámou, když ještě ke mně mohla chodit dolů. Ale podstatný je to, že jeden z těchto salátů byl chuťově nejlepší, akorát že problém byl, že měl takovou divně nasládlou chuť. Jako ono je možný, že když se dá do bramborového salátu mrkev, která je sladká vlastně, tak ten salát pak může chutnat jako nasládle. Ale je taky možný, že si někdo z našich příbuzných chtěl udělat z nás trošku legraci a dal tam laktulózu, která chutná sladko natrpkle jakoby. A já mám takový pocit, že se to stalo, protože já jsem právě tohoto nasladlýho salátu snědl hodně, protože byl chuťově ze všech salátů nejlepší a už nějak nebylo moc co si vzít dobrýho k televizi, k pohádkám, protože ostatní saláty některých jsme dostali třeba až po Štědrým dnu nebo podle toho, jak nějak dočas nás navštívit nebo my někoho, to už je jedno. My někoho znamená to, že já jsem šel někam. Nebo se sejít třeba s tátou na parkovišti a vzít si to z auta nebo tak něco, to je jedno. Ale podstatný je, že opravdu asi si někdo udělal takovouhle legraci, protože já jsem si musel přepírat kalhoty od pyžama a brát si jiný. Protože se mi stala nehoda. Postel špinavá nebyla, ale prostě jako něco mě malinko uteklo, no prostě. A stalo se to jenom jednou, asi si někdo uvědomil, že to byl blbej vtip, že se to nestalo, ale abych vás tím pobavil, tak to je příběh o bramborovém salátu. Pokud se vám líbil, můžete dát like, napsat nějaký komentář, sdílet tohle video, odebírat můj kanál a dát si zvoneček. Stejně tak odebírat kanály PCA Praha, Batradis a hudba Robina Hronka, RH Music.org.
Děkuji vám a těším se na finále. Váš Robin Hronek.